Super LPS 1, 2, 3 uvádí Ohrožená dvojčata. V hlavní roli Kirk a Ronaldo. Jednoho dne jel Ronaldo a Kirk dostali nápad a jeli do Westernového parku. Vystupujeme. Oh, to byla teda cesta. Pravá příroda, to víš, drátka. Oh, to jo, no. Ale ještě, že jsme v nějaký přírodě. No, aspoň, no. Mám alergiu. A co máš alergiu? Na co, ty to nevíš? Ne. Ty jsi nějaký čudný brácha. Počkej, jdu chcát. Počkej, já taky musím se vyštat. Celý den jsem nechčil. Počkej, já se ještě musím vyštat. Je, já jsem si nevyslechl. Dobrý, už to je. Tak. Mají tu někde ten hotel? Jo, tady, zrovna tady. Co stará vrba, ale... Pozor! Dobrý, nemáš prověřit. Ty nevíš, co jsme? Jsme popové hvězdy. Jo. Abys věděl. Jo. Já jsem sportovec. A popová hvězda a her. Jo, no já to stejný, sice. Jo, a jo. Tak pojď. Jdeme do toho hotelu. Dobrý den. Chtěli bychom jeden volný pokoj. Dobrý den. Do jakého pokoju chcete? Dobrý den. Dobrý den. Už jsem vám to říkala. No já... No já vlastně... Tak co, chcete nějaký pokoj nebo vás mám rovnou vykopnout? Dobře, chtěli bychom nějaký pokoj. Pro vás nebo aj pro tohoto chlapa? Vlastně pro... No vlastně zvlášť to chceme. Cože? No tak dohromady. Tak ano, počkejte, dávám klíče. A samozřejmě, nejsme geové. Jo, tady máte ten klíč a hned v prvním patře. Děkujeme. Brácho, pojď. A jo, ty vole. Vlastně, Brito, já bych vás chtěl pozvat na večeři. Doufám, že mě nezvete na rande. Samozřejmě, že ne. Ne, vlastně ne. Takže jo. Jak budete chtít vy? Kolik? Dojdu pro vás v 7. A mimochodem, tohle je pro vás. O, děkuji. Doufám, že mě nemáte rád. No, to uvidíte. Oho, to je tak laskavý. Brácha. Ano. Ty máš rád Britu, že jo? Jak to víš? No, tak ty se chováš se jak nemehlo před ní. A ty miluješ koho? Ty ani nevím. Prý k nám do města někdy o Vánocích přijede. No, je to pejsek a jmenuje se Laura. O, to byla krásné jméno. Vypadá docela moc dobře. O, fůj, tabuk! Už zvoní, už je 7. Dobrý den. Ahoj, tady máš kytku. Oh, děkuji. Jo, a už jsem zjistila, že mě miluješ. Jak to víš? No tak pořád nosíš kytky a lichotíš mi, tak... No, ano. Tak pojď. Nevadí ti, že se trochu provenčí, ne? Ne, vůbec. Stejně se dneska nebyla vůbec venku. O chvíli pozdě. Koukej, je to slunečko, sedmitečné. O, výborný. No tak, už tady je. U
určitě číšník. Číšníku! Co si dáte? Jo, tady máte seznam. No tak tady je, já si dám ten pohár čokoládový. Co ty si dáš? No tak já... Nebo spíš já si dám oříškový. Ano, a co vy dámo? Já si dám asi taky ten oříškový. Jo, takže jo, já už hned přijdu, ano? Ano! A, Beruští, hejno! Pomoc! Jo, tady, ty škůdce odstraním, nebojte! Už to je odstraněné, takže... tady to máte, a zrovna jsem vyměnil stůl. Ten šunt byl hrozný. Děkujeme vám. Velmi dobré. Mohl bych od vás dostat recept? Ne, to je firemní tajemství. Co, já jsem popová hvězda, mě to prostě musí teda. Já dám za to podpis. Jo, tak to jo. Dám tady podpis. Tady. Děkuji. Tady máte ten recept. Děkuju. Prosím. Je to řekne. Mám ráda chlapis. Mám ráda psi, co se starají o vaření. O, děkuji. A v dalším salonku je místnostka pro rande. Jestli chcete, tak tam můžete jít. To ještě nevíme, protože spolu nemáme blízký vztah, víte? Aha, no tak já už se nebudu tam. No víš, já... A, ne, miláčku. Pokračování příště.